tady Jay. Ne. Ahoj lidi, tady a vítejte u dalšího videa. Já letím! Země parkouristka! Ahoj lidi, tady vaše oblíbená Siri. Neřeknu Dneska ahoj. tu chlupatou opici a přesvícený video totálně rozsekám. Lidičky, máme tu další Oh! hurá. Dejte 30 000 lajků pro tohle video, všechny odkazy na J v popisku. Ale dneska jsme tu vytáhli Siri na Tu trénink. smradlavou chlupatou opici i Siri rozmlátí. Jupi! Co? Počkej, já tě nevytáh. To je úplně jedno. Počkej, co? No, dostaneš přes držku. Počkej v klidu, trenérko, prosím, začni Jsou dneska s náma pomalu, umřetí. prosím. Jsou normálně dead. Uvidíme. Já ti nic neudělal. Hej, tady, ty si mi řekl, že je v klidu, a ne, že je to ženská, kterou si nepustil na nákupy. Hej, ale ona byla v klidu normálně, minulý díl byla úplně v pohodě. Teď je úplně nějak Já se to rozčilená. nevěděl, Ne, ale no já tak se mu divíš, sorry, nevěřím. Siri, už to nikdy víckrát neudělám, budeš nás hodná, prosím. Říkám, uvidíme. Neudělej to, Tak nám Siri. zadej něco lehkého na Neudělej začátek, to. prosím. Dobře, tak flik vozek. Hele, Siri, já tě jemně položím na zem, jo, neboj se. Ty svině chlupatá. Udělá to ty na schválně. nás, tak já na Já tebe. to vím. Já jsem viděl jeho obličej, když to udělal. No, nebylo to špatný. Hej, Siri, trošku pochvaly na začátek. Nedělej to, Siri. Prosím, Vůbec. 40 do jámy. Do jámy, tak jo, tak to je v pohodě, a ty, to je v pohodě. Pro mě ne. Jo, bylo to ono. Tak jako šlo mi to líp. Gauč. Jako dobrý. Slyšel On jsi? si Děláš i srandu? ležel Já to jako neudělám. grže na gauči. Cože, ty jsi mě zahodil, ty jedna plešatá opice, teď uvidíš. Tak teďka zažijete středověk, se mnou se neháže. Pane bože, Siri, viděla si to? To je blázen, ale dobrý. Jake je šílený. Z dolního bloku na ten vyšší. Ty krávo, jsi zbláznila, ne? Ty máš přehrátý procesor. Nemá. Takhle už je normální. To jak jsi udělala? Dobré toto, co máš pro nás dál? Dobré, toto prostě řekte. Siri, No tak mě zvedni. jo, už jdu. Ah, co? Zachránil Siri. iPhone! Co ti je, jsi v pohodě, jsi zdravá? Nic. No počkej, když ženská řekne nic, tak je to průser, velký průser. Vždyť to Hodně byl nejvyšší tvůj velký. polet v tvým životě, ty zletěla asi 4 metry vysoko, na mobilní poměry to je vysoko. Tak teď si něco A zažijete. to je pravda.